postava, kterou hraju ve filmu Hra na zlomu, se jmenuje Viktor a je to klučina, který je uvržen do jako vlastního vztahu k matce a v tom, jak vnímá vlastně svoji matku a jak jeho matka vnímá jeho. Je to vlastně velmi pokřivený vztah. Byť to tak možná nevypadá, tak já se snažím na všechnu jako práci, kterou dělám, připravovat docela zodpovědně, aby to naopak právě potom na diváka mohlo působit velmi samozřejmě a lehce. A já jsem se na tom podílel docela dost autorsky, vlastně nemyslím teď na scénáři jako takovém, ale na té figuře, že mi bylo jako umožněno od Emila si fakt jako vytvořit téměř jako od jeho zrodu až do konce. Ta práce s ním je vždycky velmi intenzivní a vytváří pro herce možnost jakési seberealizace natolik jako hluboké, že mám pocit, že to je v české kinematografii současné velmi ojedinělý přístup. Já jsem se snažil i fyzicky na to připravovat, takže jsem nějakou dobu poměrně dlouho jako se tak jako fyzicky otužoval vlastně na to, abych jako potom to natáčení, které bylo psychofyzicky náročné vlastně jako abych to obstál, no, tak ta příprava byla docela dlouhá.